Dobrý večer. Příští týden přinese ve své první polovině hodně oblačnosti a časté srážky. V té druhé už se bude projasňovat. Za to se zejména po ránu hodně ochladí. Vyskytovat se mohou i mlhy. K tomu se ale dostaneme později. Teď je tu vidět dnešní oblačnost a i ta byla nad Českou republikou docela častá. Nicméně rozhodně nepokrývala všude celou oblohu. Oblačnost se rychle skřídala a teď vidíte, k večeru jí částečně ubývá. Řekla bych, že víc v Čechách než na Moravě a ve Slezsku, ale i ze Svratouchu je vidět, že není úplně zatažená obloha. No a teď se podíváme ještě na teplotu a tlak ze 14. hodiny a také srážky od 8 do 2 odpoledne. Srážky byly docela nepatrné proti včerejším, třeba na východě republiky opravdu slabé. Teploty velice podobné včerejším, ale na některých místech se nepatrně zvedly. No a tady vidíte, jak to vypadalo s nedělními srážkami. Od severu k nám přicházely cíle, které naznačovaly zpočátku trochu kompaktnější jádro, které postupovalo přes Moravu. Odpoledne a na večer už to byly jenom rozbité přehánky. I ty byly ale častější na Moravě a ve Slezsku než v Čechách. Aktuálně Českou republiku srážky opustily a my počítáme s tím, že v druhé polovině noci se k nám od západu budou přibližovat další. Ty souvisí s frontálním systémem nad západní Evropou, respektive britskými ostrovy a severním mořem. Velká část té oblačnosti postupuje ze Skandinávie, částečně se ale propadá k jihu. Počítáme ale s tím, že v jižní části té frontální zóny bude trochu teplejší vzduch, než jsme měli v České republice doposud. Vidíte, že se dostaneme do západního proudění na rozdíl od výběžku vyššího tlaku vzduchu, ve kterém foukalo čistě od severu. No a my bychom se tedy měli ocitat v trochu teplejším vzduchu, kde budou ale častější srážky a také velká oblačnost. To naznačuje jak celoevropský model, tak ten následující detailní model pro střední Evropu. Oblast vysokého tlaku vzduchu zatím ještě bude zůstávat především nad západní Evropou. V druhé polovině příštího týdne se ale projeví i v České republice. Nejdřív tu máme ale animaci pro dnešní noc a zítřejší den, no a také ještě noc na úterý. Je vidět, že oblačnosti bude hodně v průběhu noci na zítřek v Čechách. Během dne se posune zítra také na Moravu a do Slezska. Pak se bude protrhávat a srážky budou nejčastější na severu republiky. Oblačnosti bude ale i tak hodně na celém území. No a tady vidíte, že pro zítřek bude převládat zataženo se srážkami a teploty jenom kolem 13 stupňů Celsia. V České republice tedy v noci můžeme čekat méně oblačnosti na východě, na Moravě a ve Slezsku po většinu noci oblačno nebo dokonce přechodně polojasnou oblohu a spíš jen ojediněle přehánky. Zatímco v Čechách bude oblačno, postupně ale až zataženo a k tomu se k ránu přidají od západu srážky v podobě deště. Mírný západní vítr bude foukat rychlostí 3 až 7 metrů za sekundu, ale na Moravě a ve Slezsku to může být vítr slabý, alespoň zpočátku. Ranní teploty většinou mezi 6 a 2 stupni Celsia, ale především na východě, jihovýchodě republiky, kde bude protrhaná oblačnost až do rána, můžeme čekat teploty až k nule. No a pondělí to nám přinese převládající zataženost deštěm, ten déšť bude mít občasný charakter, ale od západu čekáme ubývání srážek a postupně možná k večeru i oblačnosti. Mírný jihozápadní vítr bude mít rychlost 3 až 7 metrů za sekundu. No a občasný déšť bude od západu ustávat. Počítáme s maximálními teplotami 12 až 16, ale Morava a Slezsko bude zítra ještě trochu chladnější, takže tam budou maxima 8 až 12 stupňů Celsia a chladno bude také na horách v 1000 metrech nadmořské výšky. Čekáme maxima jen kolem 4 stupňů Celsia. Zítřejší západ slunce 18:20. No a úterní počasí převládající oblačno nebo i zataženou oblohu. Nejčastěji na severu se budou vyskytovat místy déšť nebo přehánky. Maximální teploty ale docela vysoké, 14 až 18 stupňů Celsia. Ve středu maxima do 15, takže se bude zase ochlazovat a vidíte, že srážek bude znovu přibývat. Počítáme s tím, že se budou vyskytovat na většině území v podobě deště nebo přeháněk. Maxima tedy do 15, ale ranní teploty ještě vysoké. To by mělo platit i o čtvrtku, ale v pátek, v sobotu a také v neděli čekáme velice nízké ranní teploty. V těsné blízkosti bodu mrazu nebo dokonce i kousek pod ním. Zároveň i tam, kde nebude teplota ve 2 metrech pod bodem mrazu, počítejme s přízemními mrazíky. Do 13 stupňů Celsia budou odpolední maximální teploty. Na přelomu týdnu by se mohly trochu zvýšit. Může to ale zkomplikovat mlha. Přeju vám dobrý večer.